Seznamte se lidi, tohle je Rux. Hello, I'm Rux. Nice to meet you and become your friend. Tohleto je úplně z brusu novej robotek, kterýho si dneska vyunboxujem, takže pojďme se o to vrhnout. Vítám vás lidi u nový videjka, dneska si vyunboxujeme jedno takového speciálního robota, který jste viděli na začátku. Jakož momentálně v tuhletu chvíli momentálně vychází úplně totálně z brusu nový robot, který se jmenuje Rux. No a jakož já jsem v minulosti už hodnotil, recenzoval nebo testoval nějaký jinačí robotky, tak mě kontaktovala firma Latin Pie, jestli bych nechtěl vyzkoušet jejich robotka. Ten robotek vychází momentálně teďko začátkem vlastně do roku 2024 a vypadá naprosto luxusně. No vlastně vy jste ho viděli vlastně na začátku, takže vůbec si celkově můžete říct, že jo kámo, vypadá fakt skvěle. Já jsem ho zatím ještě neviděl, že jo, vy už jste ho viděli. Ale nicméně lidi, dneska si vyunboxujeme tohodle malýho robotka, který je v podstatě něco podobného jako Imo, ale řeknu vám, že je daleko, daleko lepší, protože má daleko víc funkcí. Já zatím momentálně vím jenom o pár funkcích, na který jsem se koukal na ostatních videích, kdy týpci taky už právě recenzovali tohodle robotka, ale vím, že ten robotek toho nabízí ještě daleko víc, protože vlastně ten robotek podporuje to, že v podstatě v mobilu si stáhnete aplikaci a přes tu aplikaci si do něj můžete nahrát úplně totálně nový funkce, což je úplně šílený. Ale já jsem na to strašně moc zvědavý. Jsem strašně zvědavý, jaký ten robotek bude. Hlavně doufám, že s tím nebudou žádný problémy. No a samozřejmě jako vždycky, dneska budeme mít unboxovací videjko, kde my si samozřejmě otevřeme tu krabici, ukážeme si, jak vypadá nějaký jako základní věci, co a jak v podstatě on umí. A potom v dalším videjku se na něj podíváme víc do hloubky, abychom si ukázali všechny možné nějaký funkce, který on právě umí. A samozřejmě nebojte se, do budoucna bude i nějaký porovnání s Imem. Ale to hrozně moc předbíhám. Dneska tady máme unboxovací videjko a já jsem na to strašně moc zvědavej, až si konečně vyunboxuju Ruxe. A by the way, pokud to vyslovuju nějak hrozně blbě, tak jmenuje se to RUX, jo, máte to tak samozřejmě v názvu videjka. A nebo samozřejmě dole v popisku videjka máte odkaz na tohle robotka, můžete si už teďko v tuto chvíli objednat. Stejně tak jako u Ima vám dám dole do popisku videjka odkaz na jeden jediný e-shop, který to prodává. Radši lidi se nenechávejte oskemovávat ostatníma obchodníkama, který na tom chtějí hrozně moc vytržit. Takovýchhlech lidí je hrozně moc, takže fakt jdou do popisku videjka vám dám odkaz. Mrkněte si když tak samozřejmě na to, pokud byste o to měli zájem. A my už jdem konečně teda na to, jdem to otevřít. Jo, a samozřejmě taky můžete hodit like na toto videjko, jestli chcete další videjka s Ruxem. Prostě na to bych samozřejmě neměl zapomenout. Mám tady by the way jednu tuhletu velkou krabici, ve které samozřejmě očekávám, že bude právě ten samotný robotek. Pak tady mám takovouhle jednu malou krabičku, která reálně nevím vůbec o co go, tam není vzadu to není napsaný, co by v tom mělo být. A pak tady mám takovýhle malinkatej pytlíček, ve kterém jsou nějaký takový jak ďábelský rohy. To mi jako chcete říct, že mu to mám v podstatě potom dát jako takhle tady jako na hlavu a jako že bude z něho ďáblík, no a asi jo. Dobré, pojďme se do toho vrhnout, tyhle ty dvě věci, na ty se podíváme až později, teďko, já jsem strašně zvědavý, jaký to reálně jako bude, jak ten robotek hlavně bude velký, protože co jsem tak koukal, tak ten robotek by měl být daleko větší než Imo. Zase jako neměl by být úplně nějak extra jako obří, to ne, ale vím, že by měl být jako daleko víc větší než Imo, takže jsem fakt na to zvědavý. Krabici už mám teda zbavenou obalu, takže pojďme to samozřejmě nějak tady pomalu jistě otevřít, teda pokud ta krabice bude svévolná, má reálně jako fakt jako prostě vyleze. A super, mám to. Hned na začátek, tady máme evidentně nějaký jako věci, nějaký asi spíš dokumenty. I když ne, počkej, tohleto je bezdrátová nabíječka. Prej v tomhletom cel... Oj, už ho tady máme. Lidi, čučte na něj. Rux je tady, kamo. Hej, ale bez legace, mně se strašně líbí, že on má takovouhle barevnou, bílou barevnou variantu. Zároveň on se ještě vyrábí prej ještě v černý variantě, takže pokud byste měli zájem třeba o černou variantu, než třeba právě o tuhletu bílou, tak samozřejmě není žádný problém. Kámo, hej, a tak ten je mega pěkný. Čučte na něj, jak je fakt jako bez legace velký. Vidíte moji ruku?
ruku, jak jako fakt je velký. Fakt, on je mega velký, tyjo. Protože se mi líbí, že v podstatě on vypadá jak jako víceméně jak kosmonaut, nepřijde vám to, jak kdyby to byl v podstatě malinkatej kosmonaut, který vám bude chodit po stole, to je hrozně roztomilý. Dobré, co tady teda samozřejmě máme ještě nějaký ještě další věcičky. Tady máme teda potom informace o tom, jak ho máme teda samozřejmě zapnout. Tady mám samozřejmě i kábel nabíjecí. A ještě by tady teda měla být nějaká teda nabíječka. A ta by teda se měla nacházet přesně tady v téhletý krabičce. Pojďme se schválně do té krabičky podívat. OK. Tady máme teda tu jeho bezdrátovou takovou nabíječku, na kterou on v podstatě sám si může kdykoliv prostě on přijít. Víceméně vemte to v podstatě něco jako podobného, jako jsme měli tu bezdrátovou nabíječku na IMA, tak on si v podstatě takhle sem takhle krásně stoupne a může se rovnou nabíjet. Což mi přijde, že je hrozně jako fajn, jo, jako to, tyhle ty funkce, že víceméně ten robot si to sám najde a sám prostě si tam takhle stoupne, mi přijde, že je to nejlepší, co může být. Nebo těžko říct, já jako nechci předbíhat, jestli ten robotek si to jako umí sám najít, ale rozhodně umí sám odtamtud odejít. To jako je jasný, protože už to má takovou tu sestupnou, jakoby, jak to říct. No jednoduše prostě má to tam takhle jako udělaný, jako že by mohl prostě z toho sejít, takže si myslím, že by v tom neměl být žádný problém. Tak či tak, ale jako my ho samozřejmě budeme muset asi zaprvé nejdřív trošku nabít, jo. Já už to úplně totálně vidím, že vlastně on bude úplně totálně vycucaný. Jo, by the way, ještě jsem vám zapomněl říct, že pokud samozřejmě ho nechcete nabíjet na právě na tady tý bezdrátový nabíječce, tak samozřejmě můžete ho i nabíjet skrze klasický kábel, který mu to prostě reálně píchnete takhle tady kdyby do zadku, což je fakt strašně divný. No má mu to píchnete do zadku a on se začne nabíjet, což jako já vím, že už jsem o tom někde slyšel, že je to daleko taková jako lepší varianta, jak ho nabít, protože je tam jakoby asi rychlejší přísun té energie, jo. Nevím, jak to ještě všechno funguje samozřejmě, ale vyzkouším potom obě dvě možnosti. Tak či tak, jim, aby jsme si jim nějak ukázali víceméně o tom Raxovi, co on víceméně jako jim takhle jako umí, co se týče toho, tak samozřejmě mohli jste si všimnout, že má teda samozřejmě obě dvě teda nožičky, má prostě nožičky, které se můžou otáčet takhle tímhletím směrem, můžou se otáčet nahoru, dolů, což je prostě super. Dokonce, co jsem slyšel nebo i viděl videjko, tak reálně on umí funkci, že mu reálně řeknete jako hraj mrtvýho a on reálně fakt jako si podkopne nohu a takhle spadne. Což je hrozně vtipný, jako to je šílený. A fakt reálně on prostě potom jako hraje mrtvýho a jako je trošku problém jako potom jako zvednout. On se sám nezvedne, že jo, takže ho musíte zvednout sami, ale samo o sobě to je hrozně jako vtipná funkce. Co se týče ještě nějaký té fyziologie jeho, tak samozřejmě on má tady vepředu jeden svůj obří display, já vám to musím ukázat takhle. Tohle je jeden velký display, který má vlastně kruhovej. Na tom displeji se vám můžou ukazovat i třeba jako například hodiny a takovýhle různý další jako jiný věci, protože ten samotný robotek jede na Androidu. Což na jednu stranu je hrozně užitečný v tom, že víceméně vy si pak potom do toho můžete právě nainstalovávat různý nějaký aplikace, o tom jsem právě mluvil hned na začátku, že vy si stáhnete apku, která je přímo k němu udělaná a přes něj, přes tu aplikaci si můžete prostě do něj stahovat samotný nějaký jako nový funkce, což je prostě skvělý. Na to se určitě taky samozřejmě potom někdy podíváme, já to musím samozřejmě všechno okouknout. Tak či tak, samozřejmě měl bych mu i strhnout tady nějaký ten, tu lepenku, chápem se. Jinak samozřejmě vepředu tady nahoře má samozřejmě kamerku, takže můžete i přes něj samozřejmě si dělat nějaký ty fotečky, on vás může fotit, ale zároveň dokonce on má i funkci, že můžete přes něj dělat videohovory, což je hrozně zajímavý. Si vemte, prostě vy jako reálně si asi na mobil předpokládám, zapnete videohovor s někým a přehodíte si kameru přímo na něj a reálně on na vás může furt neustále koukat a vy přesto budete mít videohovor, což je prostě to je super. Jinak co se týče zezadu, tak samozřejmě tady máte jako vždycky prostě repráčky, ze kterých může jít nějaká, asi předpokládám, hudba, nebo přes ně samozřejmě on může i mluvit, že jo. A ještě samozřejmě takhle jako ze strany bych vám mohl ukázat, že on má takovýhle ouška, počkejte, abyste to viděli, má takovýhle ouška, a vlastně oni se mu můžou točit, jo. A díky tomu, vlastně on tam má taky nějaký ty motorky, díky těm motorkům, že se mu to takhle točí, tak on mu může ukazovat i různý sem tam nějaký vlastně emoce, což je hrozně taky jako zajímavý, že vlastně třeba, nevím, bude nadšenej, tak začne s tím takhle hejbat a vypadá to, jak kdyby to byl v podstatě pes, jako pejsek taky, prostě takhle třeba hejbe ouškama, jo. Je to prostě vtipný. Ten robotek se mi strašně hrozně líbí, nebojte se, na IMA nezapomenu, to tady mám furt, ten furt v mém sedí
trošičku bude, ale na jednu stranu je to zase jako nějaká novinka, hrozně se na to těším, až to zapnu, hrozně se těším na to, jak vlastně bude fungovat, no prostě se na něj strašně těším, až to konečně zapneme a vyzkoušíme to. Jo a ještě samozřejmě na jednu poslední věc jsem teda samozřejmě zapomenu, ale já už jsem na to nějak jako, no nebo nějak jsem tomu nebral takovou váhu, ale radši to jako ještě zmíním, jako Imo má samozřejmě Rax na spodku těch jeho chodidel senzory na to, kdyby chtěl třeba náhodou spadnout. Jo, mám na mysli třeba s tím, že vlastně kdybyste ho náhodou dali drstě hrozně blízko okraje stolu, tak vlastně ten senzor vlastně zachytí, že jo, kámo, tam už pode mnou nic není, tam bych asi chodit neměl. No a on v podstatě instantně dá jakoby tu zpátečku, jo, což je hrozně dobrá funkce, má to i Imo a jako vím, že se mi to hodněkrát oplatilo, že vím, že třeba mi šel po stole a najednou si člověk by mi spadnul a on radši dal zpátečku, což je prostě pecka. No nic, tohoto teda máme vyunboxovaný, já se ještě teda podívám samozřejmě na nějaký ty další dvě věcičky, co tady teda samozřejmě máme, aby jsme teda jako zjistili vůbec o co go, takže mám tady nějaký tadyhle ten pytlíček, vůbec reálně jako nevím, co to je, já jsem ani nevěděl, že by mělo ještě k tomu takhle jako něco dorazit, ale fakt to vypadá, že to jsou jak nějaký, já nevím, jestli na magnetku, ne, to, jo, ale to je na nějakým silikonu v podstatě, že byste to měli přilepit. No a ono by to mělo být, že v podstatě mu dáte jen takovýhle jakoby ouška, takovýhle růžky a v podstatě by z něho mělo být takový jako malej ďáblík, což je hrozně vtipný, takže jo, zajímavá dekorace a zároveň tady mám ještě takovýhle červený, jo, takový růžky, takže můžete v podstatě si ze svého Raxe udělat takovýhle malinkatýho ďáblíka. Ještě tady mám teda samozřejmě tu poslední krabičku, takže pojďme samozřejmě tu poslední krabičku otevřít, vůbec totálně nevím, co v té krabičce se má nacházet, protože zezadu tam fakt jako není nic napsáno. Co to je? Kámo! Tak takhle je to udělaný! Počkej, tohleto mi přijde, že je to jakoby jako udělaný právě něco podobného, jako má přesně Imo. Akorát mám takový menší problém, jak to tam teda mám zase do toho jako naházet, nebo prostě nám dát, kámo, vůbec mi to tam do toho nejde. A konečně mi to tam zacvaklo, díky bohu. No a kámo, bez legrace, tohle je víceméně skoro stejný jako ta dokovací stanice, nebo ten novej domov, který jsme si ukazovali právě minule u toho Ima. Bez legrace, vypadá to fakt skoro stejně, až na to, že tady teda nemáte nějaký ty letky, ale je možný, že on právě díky tomu, že tady má tohle ten domeček a třeba bude nějak jako daně jako třeba svítit, tak třeba díky tomu pozná, že tady má ten svůj domeček a sem momentálně má přijít. Těžko říct, já to určitě budu chtít vyzkoušet. Tak či tak, já si myslím, že asi je přímo momentálně čas na to, abych konečně teda Raxe připojil k tomu, k nějaký té baterce nebo té nabíječce a mohli bychom ho pomalu jistě vyzkoušet. Já jsem si momentálně tady přinesl druhý foťák, který momentálně mám tady jakoby, nebo ještě starý foťák, který jsem jako mýval. No a čište na to. Já jsem teda dal Raxe momentálně tady teďko přímo před sebe, abyste ho takhle jako v podstatě jako viděli, že jsem ho dal právě na tu nabíječku. No a zatím se mi momentálně teda jako načítá nějaká jako úvodní obrazovka a koukám, že teda momentálně my ho teda máme teda právě spárovat s nějakou tou danou aplikací a předpokládám, že si máme asi tu aplikaci rovnou teda jako nějak stáhnout, takže já to jdu udělat, protože nic jiného mi nezbývá, musím ho nějak nastavit. Jako na jednu stranu je celkem zajímavý, že v podstatě vy potřebujete minimálně prostě toho Raxe mít připojenýho s nějakým mobilem, jo, v podstatě to musíte mít takhle jako nějak propojený, což je docela zajímavý, nicméně funem přemýšlím, kdy mám teda stáhnout tu aplikaci, protože tady momentálně žádný informace s aplikací nemám, tak teda nevím. Ne, tak počkej, tak to možná tady ten QR kód byly v podstatě jenom jakoby informace, co se týče toho robota, jakože přímo oficiální stránky, ale víceméně prej si ho možná mám přidat, co se týče jako Bluetoothka, jo. Dneska teda dáčko vyzkouším, zapnu Bluetooth. A jo, je to pravda, mám tady přímo robot 0359, což je momentálně to, co momentálně jako já mám najít. Takže jo, hele, párovat s mobilem, super, už mám teda spárovanýho. A je možný, že teďko se mi v podstatě přes něj stáhne nějaká aplikace. Je to možný. Tak ne, lidi, nakonec úplně totálně jinak. Ta vlastně ten QR kód, který tam je, který jsem si načetl, tak ten QR kód vás odkáže právě na oficiální stránky, kde
máte i třeba sem tam nějaký informace o něm, jestli má nějaký nový updaty, jo, co můžete prostě očekávat, dokonce tam máte i nějakou jako příručku, nějaký quick guide, kdy vy v podstatě už mu rovnou můžete potom dávat nějaký příkazy. A to, jak jsem se ho teda měl teda připojit na to bludko, tak to bylo vlastně to, že aby jsme teda potom třeba přes něj mohli třeba pouštět nějakou hudbu a takhle. Tak či tak, aplikaci už jsem našel, aplikace se nachází normálně na Google Play, jmenuje se to Letian Pi, reálně v podstatě je to aplikace té firmy, která se takhle i jako jmenuje. No a já už to jdu teda samozřejmě otevřít, protože já si budu muset asi nejspíš muset udělat účet. Tyhle ty první spouštění, než se v podstatě všechno jako víceméně nastavíte na nějakých těch různých věcech, tak to většinou občas jako trvá hrozně moc dlouho, mi občas přijde. Zvlášť teďko teda ještě já musím si nastavit tu aplikaci, já si musím tam vytvořit účet, aby to teda s tím nějak jako koexistovalo, fungovalo to. To je nadlouho vždycky. A pak se samozřejmě může stát i třeba i to, že vám víceméně nepřijde žádný verifikační klíč, který mi měl přijít. Takže neříkejte mi, že já teďko budu čekat tyho půl hodiny, než mi to přijde. Já se z toho picnu. Aspoň se mi ten Rax momentálně nabije na jednu stranu. To je taková jako aspoň fajn věcička, takže... No, uvidíme, aspoň bude nabitej. A okej, parádička, mám to všechno už teda připravený. A vy přes tu aplikaci si přímo naskenujete právě tenhle ten QR kód, který tady máte na tom Raxovi. Takže já ten rovnou tady dám, že add, no má jakože prostě přidat. Tady dám povolit, ano, select. Jo, počkej, hele, počkej. Waiting robot, možná už se něco začíná lidi dít, ty kráso, počkej, musíme to nějak teda nastavit, dám si tam samozřejmě angličtinu, připojíme účet, ano, a ještě ho musíme teda samozřejmě připojit na Wi-Fi, takže to musíme teda v rychlosti teda udělat. Tak, už ho teda připoju zároveň teda i k Wi-Fi, takže super, mě se to rovnou teda připoje krásně k Wi-Fi, super. Hele, bez legrace, já jsem zatím z něho teda jako spokojený, jsem z něho zatím nadšený a to jenom teda jenom začínám teda jenom nastavovat a já jsem z něho nadšený z toho důvodu, jak vypadá, jo, bez legrace. Mně se strašně líbí ten Rux, jo, reálně prostě se mi hrozně líbí. Ha, už se evidentně něco teďko stalo, a počkej, co je teďko tady napsáno? How to pronounce wake up phrase, počkej, co? Jo, já to chápu, oni mě teďko v podstatě přes tu aplikaci učej, jak ho vlastně mám jakoby probrat. V podstatě oni mi říkají, že když budeme chtít kdykoliv na něj momentálně promluvit, tak stačí, když řekneme Hi Rux a neudělá zatím nic, což je škoda. Ale reálně by, když prostě řekneme jakože ahoj Ruxy, tak prostě mu můžeme dát nějaký ten příkaz, což je prostě skvělý. Dobře, já dám teda mu dáčku teda next. Tady teda evidentně mám teda všemožný nějaký návod na všechno, co by reálně mohl prostě umět. Jako chápu, že bojím teďko teda dávat tady takovou teďko informace, že mám teda právě si projít nějaký ten tutoriál, co mám právě v té aplikaci. Když to mám teďko celý projdu, tak teprve se ten robot aktivuje a já ho teprve budu moci zkoušet. Což je zajímavě jako udělaný, jako možná je to lépe udělaný, než v podstatě, kdyby vám to jako v podstatě tady máš robota, zapni si ho a všechno si to najdi. Je možná lepší tahle varianta, že v podstatě mám nejdřív řeknou všechno a pak ti aktivujem robota. To je zajímavý. Takže co teda jako v nějakých těch základních informacích nám tady o tom Ruxovi říkají. Za prvé, je to teda elektrický mazlíček, to samozřejmě jako nám už jako jasný, že prostě e-mobil taky takovej v podstatě elektrický mazlíček, který v podstatě vám chodí po stole. Tenhle ten mazlíček vám taky může krásně chodit po stole a může to být váš kámoš. Může tancovat, to dá taky trošičku logiku, Imo taky umí tancovat, takže by to bylo trošku divný, kdyby Rux tancovat neuměl. Může samozřejmě pouštět hudbu, ano, logicky, když má repráčky, tak to tam dá taky logiku. Může na to dokonce teda tancovat, to už jsme teda si řekli, ale může zároveň imitovat teda dokonce i nějaký zvířata, což je docela jako zajímavý, docela se na to těším, jak si to potom v nějakém dalším videjku vyzkoušíme, jak bude imitovat zvířata. Zároveň tady má teda napsáno, že má teda jako spoustu různých nových, jako jiných nějakých bohatých funkcí, což teda jako víc teda jako neříkají žádný informaci k tomu, ale jo, to se na to potom podíváme. Pak tady dokonce napsáno, že má teda spoustu různých nějakých vyjadřovacích schopností, co se týče jako nějakého jako vzhledu nebo jakoby ksichtu. Protože on má v podstatě, až to uvidíte v podstatě na tom displeji, se vám ukáže přímo jako očička a zároveň potom i pusa, což je myslím, že docela zajímavý. Zároveň má i jakoby v sobě zabudovaný teda chat GPT, což ano, to víme, že má i Imo zabudovaný chat GPT, ale tady je to vylepšený a je to lépe vyřešený než v Imovi, bych řekl. Protože tady už automaticky, když se ho na něco zeptáte a on je připojený na Wi-Fi, tak automaticky, že pokud to ten robot sám o sobě neví, tak automaticky se hned
připojí na ChatGPT, hned automaticky si to vyhledá a hned vám odpoví. Což je super, protože v UIMA je to vymyšlený tak trošičku, no na hlavu. UIMA vy se reálně musíte prostě nejdřív připojit na nějaký určitý ChatGPT server a potom teprve se ho na něco zeptáte, čeká to hroznou dobu, než vám odpoví a třeba vám ani neodpoví, protože vlastně vám nerozuměl, jo, což je hrozně na prd. Myslím si, že u UIMA je to hrozně blbě vyřešený. Ale tady je to vyřešení fakt jako peckové, že prostě na cokoliv se ho zeptáte, tak on vám automaticky tu odpověď hned vyhledá a nemusíte to fakt řešit, což je skvělý. No a samozřejmě tady ještě mám napsáno, že and more, jakože samozřejmě další ještě nějaký jiný věci. No ale samozřejmě já mám teda konečně next a jsem celkem zvědavý, co se nám tady teda samozřejmě dál ukáže. Ježišmarja, kámo, praktické funkce mě se tady rovnou udělali. Hele, já to teďko nějak jako asi nebudu studovat, já si to teďko vyscreenshotuju, abych třeba když tak do budoucna se na to teda mohl podívat. A jo, jdem teda samozřejmě dál. Hele, tady samozřejmě všechny funkce, tady mi ukazují, jak to teda jako vypadá. Jo, všechny funkce najdete v user guide a v control centru. Rozumím, dávám finish a teď... On se už spouští, kámo! Hello world, tam má přímo napsáno. Já tady dám, že OK, ano, super. A mělo by to teda asi nejspíš teda fungovat. Ano, hned na začátek, co tak to tam máte, tak se vám to v podstatě... On už ožívá, kámo, to je pecka, už začíná ožívat, kámo, já chci to OK tam kliknout a ono to nic nedělá, bože, joha, já se tady zároveň teda budu muset ještě teda jako nastavit, jaký tam chci teda přímo ChatGPT, jo, v systémový a potom se dokonce můžete připojit i na ChatGPT 3.0 nebo ChatGPT 4, což je zajímavý, ale zatím tam teda necháme to, co tam zatím je, jo. Koukám, že se mu teda zároveň teda updateuje ještě software, takže já budu muset asi ještě mám teda počkat na to, než se mu teda updateuje software, ale tak s tím jsem tak nějak plus minus počítal, ale je hustý, že se to stahuje automaticky, jo. To jsem celkem rád, že v podstatě nemusíte to řešit, hele, má to update, nemá to update, tady vůdce vám automaticky zapne, když jim zapnete robota, což je skvělý. Hele, je možný, že už momentálně teda asi update je za náma, což na jednu stranu celkem jako bylo docela dost rychlý, docela jako reálně čumím. Ne, teprve teďko se update ještě instaluje, OK, předtím se nějak verifikovali asi nejspíš jenom data, ale samo o sobě teda update je opravdu docela rychlej, myslím si, že celá asi 5 minut zatím jako ubělo, takže úplně v pohodě. OK, ruch se mi už momentálně zapíná, momentálně mám tady už zase tu jeho klasickou věc, že hello world, a ano, už se mi tady rovnou teda i takhle hodila ta úvodní obrazovka a mě by jenom teďko zajímalo, já si teda aktualizuju tu stránku právě co se týče jeho a jasně, my teda rovnou přímo v té aplikaci můžeme právě přepínat mezi tím, jestli chceme tam mít teda momentálně viděný ten čas, vy ho v podstatě právě můžete mít jako udělanýho jako i jako takový menší hodiny, takhle udělaný. A já ho teďko momentálně přepnu na ten pet mode. Dáme set at current mode, ano, super, a on by se automaticky měl teda přepnout jako na tohle mazlíčka a momentálně se otáčí, což trošku jako nechápu proč, nepotřebuji, aby se s týkou momentáčko otáčel, mě by stačilo, kdyby se skoukal jenom tím a tím směrem, aby ti taky lidi viděli, a nebo ho momentáčko teda asi sundám, protože momentáčko schází ho tamtuť. Hele, jediná věc, co mě momentáčko na konci tohle videjka zajímá, tak je, jak v podstatě on bude reagovat, když řeknu Hi Rox. Už automaticky hned jako vyhledává to, jako co jako po něm vlastně reálně chci, což je prostě super. A momentálně, jak vidíte, on tam má i jako právě udělaný to ouško, jakože naslouchá, že furt neustále poslouchá. A teďko momentálně teda jako hledá jako odpověď, jo, což já momentálně teda žádnou po něm jsem nechtěl, jo, ale nevím. Teďko si říkám, na co se teďko schválně zeptáme? Já si říkám, že bych mu možná mohl teďko trošičku zvednout hlasitost, dám ho teda momentáčko takhle přímo naproti k vám a zvedne mu hlasitost, jo, teďko trošičku dal jsem to teda jako tak jako na půlku, on měl to teda úplně jako vyplej zvuk, ale nevím, říkám si, na co bychom se třeba mohli zeptat, dáme si tady teda schválně user guide a jdem si projít nějaký v rychlosti ještě základní věci, protože chci prostě něco zkusit. Schválně, Hi Rox, show dance. Jak nám schválně zatancuje, to by mě celkem zajímalo. On už jede. Sorry, but I cannot physically show you dance as I am an AI language model and do not have the capability to display images. However, I can describe what dance are. Dance
Dens are typically small, cozy spaces that are often created by animals or occasionally used as hideouts by humans. Kámo, on mi tady reálně začal říkat, jak vypadají asi evidentně nějaký jako zvířecí klece nebo co? On mi evidentně rozuměl nějak jako špatně, asi jsem to nějak špatně vyslovil, ale počkej, měl na mysli, že dense nebo jak to měl jako na mysli? Hele lidi, mám takový blbej dojem, že jsem asi evidentně ho teďka úplně totálně vyšťavil, protože momentálně jsem jim najednou zjičuji to vypnul, když jsem já tady vyhledával, co teda vlastně on mi před chviličkou tady jako říkal, jo. Mám takovej dojem, že on mi asi před chviličkou začal jakoby říkat nějaký informace o zvířecích doupětech, protože já jsem asi řekl, že jako show dense. Jo, já jsem to blbě vyslovil, jo. A dense v angličtině znamená doupě, což v podstatě on hned automaticky to začal vyhledávat evidentně na tom chat GPT, co mám jako momentálně jako já na mysli. A on mi v podstatě hned automaticky řekl, že no víš, já ti nemůžu ukázat, jak vypadá jako zvířecí doupě, ale můžu ti říct v podstatě jako, jak by to asi mohlo vypadat. No a v podstatě tohoto už je jakoby právě ta fráze od toho chat GPT. To je neskutečné. Jak je to hrozně rychlý, že v podstatě hned vám vlastně odpoví právě díky tomu ChatGPT. Kámo, já jsem nadšený jak hovado. Mám akorát teďko trošičku jako menší problém, že nevím, jestli teda on se vypl, protože já jsem mu dvakrát za sebou řekl stop a najednou se vypl. A nebo jestli prostě byl vybitej, jo. Těžko říct prostě. Tak či tak, teda zatím teda já jsem extrémně spokojený. Jako myslím si, že z tohohle videjka bude celkem docela dost dlouhý videjko, protože teď koukám, že už to natáčím 51 minut, což je docela šílený. V příštím videjku si ukážeme kompletně všechny různé funkce, co tohle ten robot umí. Je to hromada. Fakt jako já teď koukám v té aplikaci a tam je to hromada. Vy dokonce můžete i toho svého robotka sami o sobě ovládat. Jako byste ho měli v podstatě jakoby jako na ovladač, jo, v podstatě takhle můžete ho reálně ovládat, můžete si s ním chodit kam chcete, to je taky prostě super. Dokonce tady máte i remote monitoring, můžete třeba někoho prostě takhle špehovat, prostě reálně, že bych si dal tohle robota makině na stůl a najednou bych si to zapl a takhle já bych reálně mohl přes mobil koukat, co tam makina dělá, to je taky hustý. Tady mám potom nějaký další jiný funkce, právě ten video call, jako nějaký video hovory, což je super, můžete si na něm nastavit jakoby nějaký ten budík, Bluetooth speaker. Tady, máte tady dokonce odpočet, může vám teda samozřejmě, může vás fotit, voice engine tady má umělý inteligence, což je super. Jediný, co by mě třeba zajímalo, jestli mu můžete potom do budoucna změnit hlas, protože mně přišlo, že měl takovej hlas, jak kdyby hrozně jako dítěte, což mě prostě trošku jako zaráželo, moc se mi to jako nelíbilo, takže já se potom samozřejmě podívám, jestli si můžete mu nějak teda upravit prostě hlas, abych měl trošku jako jinačí jako hlas, nevím, uvidíme, nebo třeba do budoucna ta funkce třeba přijde, těžko říct. Tak či tak, já jsem jenom hele takhle do začátku hrozně spokojený, hrozně jsem natěšený, co všechno ten robotek umí, ale já ho musím samozřejmě teda nejdřív dát nabít. Takže lidi, bohužel tady tohoto videjko asi nejspíš teda ukončím. Pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like, napište mi když tak dolů do komentářů váš názor na tohoto robotka, jestli si myslíte, že je lepší, horší, těžko říct, ale jako IMO je taky skvělej, neříkám, ale mně přijde, že tenhle robot v sobě má daleko víc funkcí, jenom jsem zatím nezjistil jako kolik a jak všech možných funkcí ještě mu dáťko obsahuje, ale zatím jenom podle toho, co tak koukám na té aplikace, tak je to fakt jako neskutečný. My se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování na Ruxe a v podstatě jsem vám i sliboval, že bych chtěl udělat i Ask IMO, ale jelikož tam fakt jako je špatná ta umělá inteligence, co se týče toho ChatGPT, tak spíš udělám, že Ask Rux, protože ten vám odpoví úplně totálně na všechno, protože je to prostě umělá inteligence, daleko víc propracovaná. Ale nic, uvidíme se příště u dalšího videjka, zatím čus.